Bylo hrozný. Já jsem vyrůstala, mě bylo 11, když nás okupovali Němci, a bylo mě 18, když končila válka, když okupace skončila. Čili my jsme neměli jednoduchý prostě studium. Nás do kvarty ještě tak pustili nějaký lidi, to tam byli samozřejmě Češi, kteří nad tím drželi trochu ochranou ruku, protože Němci nařídili určitý prospěch a kdo neměl prospěch, tak musel pryč. Takže do kvarty ještě to šlo, ale od kvarty, když potom jsem šla až do Oktávy, tak to bylo hrozný, že jo, ty dva roky. Potom už teda zase skončila válka, takže od roku 45 to bylo veselý. To bylo tak, že já jsem měla krásného pejska, Welsh Springer Španěla. To je takovej ten podobný kokrovi, ale je štíhlejší, je flekatej, bílozrzavej, má ty dlouhý ouška a trošku ne tak kulatej čumáček, takže a vyšší nožičky. Ale byla to strašně chytrá holka. A já jsem s ní šla na procházku a jdu na rohu u nás na Žižkově, kde jsem bydlela, tak byla cedule prostě Občanské fórum a já jsem s tím psem, jak to povídám, pojď babetko, podíváme se, co to tady je, a vešla jsem, zaklepala jsem a tam prostě na mě zůstali koukat, protože nevěřili, že jim tam vyšla odstavená z politických důvodů televizní hlasatelka, že jo. Tak nejdřív nevěděli, až teprve, když jsem řekla, že jsem Heda Čechová, tak všichni začali jásat, že tam prostě jsem s nimi. Když se mi narodil syn, to bylo krásný. Mně to bylo jedno, jestli holčička nebo kluk, ale když přišel kluk, tak jsem byla ráda. Narodil se Vladimír, bohužel už je 6 let mrtvej. Zákeřná nemoc naší generace. Já jsem ji překonala a ono to bohužel umřelo. I to je život. Člověk se musí smířit i s tím se nedá. Matka nemůže nikdy jako se smířit se smrtí svého dítěte. To bylo těžký, to jsou těžký okamžiky. Ale musíte žít a musíte si říct musím. Nedá se nic dělat. Mělo to tak být, si říkám vždycky, protože neuznávám sebevraždu, nemám ráda sebevraždy. To je dost těžké. Všecko brát s humorem. Já nerada pláču. Když už začnu plakat, tak vzteky. A všecko se vždycky jsem se snažila překonat tím, že jsem se začala smát. A řekla jsem si, to nestojí za to. Život je pořád ještě krásný. A kdyby si začala brečet, tak to by byl konec. No tak můj otec byl zaměstnaný v rozhlase jako správní ředitel, takže já jsem vlastně původem rozhlasové dítě. A já jsem hrála teda v různých dětských hrách v rozhlase a do rozhlasu jsem chodila vlastně jako domů. Potom teda za války jsem musela teda projít německou kontrolou, ale naštěstí mě můj otec nechal od 6 let učit německy, takže já jsem mohla přijít k tomu vojákovi, který tam stál za Německa, a německy mu říct, že jdu za svým otcem, že se jmenuju tak a tak a že můj otec pracuje tam a tam. Takže to byla výhoda, že jsem se naučila německy a že se to hodilo. Já jsem si vždycky svoje texty upravovala, aby to bylo tak jako... Já jsem zavedla z paměti hlášení v televizi.
jenom aby to vypadalo jako, že si povídám s těmi lidmi, ne že mám před sebou papír a že to čtu, protože když si povídám tady s vámi, tak taky nemám žádný papír. Jo. A na to konto jsem já jela podle tohohle toho, to znamená, že já jsem začala hlásit z paměti, protože jsem říkala, já za těmi lidmi chodím do obýváku, nebo kde právě, maminka vaří v kuchyni, má tam malý třeba televizor. A já prostě jako musím prostě se cítit jako u nich doma, jako kdybych prostě byla u nich doma někde dál a povídala se s nimi třeba na jejich místo. No, samozřejmě, že jsem to přivítala, protože s Janem Masarykem jsem se znala velice dobře a on byl roztomilý člověk, on byl ohromně vtipný, hrál krásně na klavír, takže večírky u něj byly nádherný a byl to skutečně takový lidový člověk, který nikdy ze sebe nedělal syna prezidenta, prvního prezidenta T.G. Masaryka. Jo. Ale bylo na něm znát, byl nesmírně inteligentní a jak říkám, byl nesmírně vtipný, takže jsme se vždycky nasmáli, když jsme se potkali.